není to poprvé ani naposledy, zkrátka a dobře, jestli bude americkým prezidentem po další čtyřleté období, tak tam bude v podstatě mumie. Co si budeme povídat, přátelé, to nemá smysl si jako tady lhát. No, a na té G7 vymysleli, že dají peníze Ukrajině, za které se bude ručit a splácet z těch zmražených peněz Ruské federaci, což je, přátelé, 280 miliard amerických dolarů, pardon, slyšíte správně, 280 miliard amerických dolarů, to je neuvěřitelné číslo. A oni jim tady z toho teď ukradnou, že to se nedá jinak nazvat, 50 miliard amerických dolarů, dají to tam. Stejně tak ty další půjčky, které jsou z těch různých ekonomik světa, sdružení, spolků a tak dále, tak v drtivé většině případů za to v podstatě ručí Evropa, Evropská unie a Spojené státy americké se nad tím jaksi míjí ruce. S tím se pojí další zpráva, co prohlásil jeden z největších vojenských jestřábů Spojených států amerických, a to senátor Graham, který prohlásil, že přece tomu Putinovi nemůžeme nechat těch 12,5 bilionu amerických dolarů v nerostném bohatství Ukrajiny. A tady bych se trošku jenom pozastavil nad tím, že si nemyslím, že by a priori šlo Putinovi o nerostné bohatství Ukrajiny, protože samotná jeho země je největší zemí na světě a má největší nerostné bohatství na světě, zcela logicky. A nemá to prostě zapotřebí. Tam jde o úplně jiné zájmy a ti, kteří čtou, kteří vnímají kolem sebe, nejsou zaslepení, nenechají si něco nakukat, tak ti to dobře vědí. A to je tady ve čtvrtém odboji valná většina lidí, přátelé. Já jsem za to moc rád. Takže tímto jenom bych uzavřel, že Vučič vychází z reálných věcí, které se dějí kolem nás a samozřejmě má k Putinovi rozhodně blíže než například Pietr Fialenko. Tak to si myslím, že je naprosto jasné. A to, že tady novináři, novinářská obec obecně označuje ty lidi za ruské šváby a tak dále, je sice možné, ale vemte si, a já teď dám jasný příklad, jaká paradoxní situace nastala v Severní Koreji. Kdo se dneska dokáže bavit se Severní Koreou? Jsou to dva státy slovy a dva představitelé. Je to Vladimír Putin a je to Xi Jinping, nikdo jiný. To je přece špatně pro ten Západ, ne? Jestliže chtějí udržet klid. Protože Severní Korea svým způsobem bude plnit roli užitečného idiota. Protože má zhruba 40 jaderných hlavic, má balistické rakety, které jsou schopny zasáhnout jakýkoliv stát Spojených států amerických a dokáže v případě celosvětového konfliktu, protože do toho vstupuje třetí záležitost a to je Tajvan. A Američané říkají, že chtějí zaútočit na Čínu skrze Tajvan a že Tajvan je jakýmsi katalyzátorem v tomto případě, nebo rozbuškou, chcete-li. A Severní Korea tam bude tu pozornost odklánět, což Američanům rozhodně nemůže pomoci, teda v žádném případě. Takže si vemte, jakou tady rozehráli nebezpečnou hru tito druhořadí, třetířadí politici, zvláště z toho lepšího západního světa a vystavují zbytek obyvatel zeměkoule obrovskému nebezpečí. A to se vůbec nebavím o zájmech, které jsou v Africe, kde to přebírá Rusko a Čína. Čína to přebírá ekonomicky, Rusko pomáhá vojensky. Dokonce se může stát, přátelé, to je navazující zpráva, že v Libyi nastane konečně pořádek. Poté, co tam předvedli Francouzi, Britové a Američané nevýjímaje, tak po těch 10 letech, po té dekádě, se může stát, že tam konečně bude nějaká silná vláda, byť vojenská junta, která to udrží pohromadě a přestane tam být občanská válka. Stačí se jenom podívat o kousek vedle na Sýrii, co se tam dělo. Já myslím, že to všichni vidíme. A to, že jsou určité státy, které, nebo představitelé, kteří lavírují mezi tím,
a i velmi obstojně, já bych tady jasně zmínil Indii, Indonésii, nebo například Malajzii, Singapur, můžeme se tady bavit o Turecku a tak dále, no tak to už je šikovnost těch politiků, že si nezavírají zadní vrátka. Protože tady je třeba si uvědomit, přátelé, jednu zcela zásadní věc. Diplomacie se nevymyslela proto, abychom se s někým kámošili. Diplomacie je tady právě proto, abychom hasili i s těmi, s kterými se bavit nechceme, problémy, které jsou na stole. A já si myslím, že tady je to naprosto, naprosto evidentní. Takže tohle je věc, která mě v minulém týdnu, jak vidíte, je to soubor na sebe navazujících věcí, které mě velmi zaujaly a sleduji to se zájmem, protože mě tak jako přijde, že to lidstvo si skutečně přestalo vážit toho, že tady máme mír. A proto tyto věci takto vypadají. Vrátíme se zpátky do České republiky, přátelé, protože tady se stalo také mnoho zajímavých věcí, o kterých se tak jako nemluví nebo velmi spoře. Já bych začal smutným výročím vypálení Lidic, protože já jsem si teda nevšiml, že by se o tom někde nějak zvláště bavili. Vy jo? Jestli ano, přátelé, tak mi prosím vás sem dejte odkaz, protože to je jedna z věcí, která mě zajímá. To je záležitost, která se musí připomínat. A se vším všudy. To znamená, vypálení Lidic byl důsledek. Příčina, tu dobře víme, to bylo zavraždění, zaplať pán Bůh, Reinharda Heydricha. Atentát se tomu říká. Já říkám, super věc provedená, naprosto perfektně. A nesmí se o tom mluvit. My tam za chvíli, přátelé, já vám říkám, že my tam do té zenklovky ještě začneme nosit věnce. To je jenom otázka času a budeme se omlouvat. Protože ten směr, který jsme nabrali, kdy se tady absolutně toleruje něco, co kdyby vám někdo řekl před 10 lety, tak byste tomu nikdy nevěřili, že se to může stát, tak my to dneska přijímáme jako úplně pohodovou věc, protože jako nás se to netýká, mě to nepálí, tak co bych takovou věc řešil. A to se už vůbec nebavím o tom, že ten samotný pomník je v naprosto žalostném stavu. Ta oprava, a teď se to jako hodně různí, ale bavíme se v desítkách milionů korun, tak na tu se nakonec budeme skládat jako na Národní divadlo. To už jako vidím úplně v barvách a vůbec bych se nedivil, kdyby na to už nějaká sbírka byla, protože to už tak v našich končinách bývá. My se radši budeme starat